Ahoj, děti, podíváme se na stranu 53. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, je nadepsaný jednotky hmotnosti. Mm -hmm, vidím zde převody, základní převody jednotek hmotnosti. Pojďme se na to podívat, na tohle video a všechno si podrobně vysvětlit. Jednotky hmotnosti. Tak, představíme si je a začneme. Odleva s tou základní jednotkou s gramem. Předpona deka, jednotka dekagram. A pozor, dekagram. My v Čechách používáme v obchodech většinou DKG, ne většinou, ale jenom DKG. Ve světě se používá i DAK, takže tady není chyba, ale je to tak, jak je to v celém světě a my si klidně můžeme DKG používat dál. Tak, jak je to deka? To je desetkrát, to znamená, že jeden dekagram rovná se 10 gramů. Představíme si to na jedné straně. Váh je 1 dekagram, na druhé straně 10 gramů. No a i obráceně 10 gramů rovná se 1 dekagram. Tak to máme další jednotku, dekagram, ta je 10 x větší než gram, hek to nepoužíváme, ale kilo, kilo je předpona tisíckrát více. Takže ano, 10 x 10 je 100 x 10 rovná se 1000, kilogram je 1000 x No, takhle jinak, tisíc má tisíckrát větší hmotnost, je tisíckrát těžší než jeden gram, takže jeden kilogram rovná se tisíc gramů. No a také obráceně tisíc gramů rovná se jeden kilogram. Tak, to je další převod mezi jednotkami hmotnosti. A teďka dekagramy budeme porovnávat s kilogramy. Takže 10 krát 10 rovná se 100, takže dekagram je 100 krát menší jednotkou než kilogram a obráceně 1 kilogram rovná se 100 dekagramů. 100 dekagramů se vejde do 1 kilogramu, no a obráceně 100 dekagramů rovná se 1, 1 kilogram. Tak, to jsou jednotky gram, dekagram, kilogram. A budeme tu mít ještě něco dalšího. Tady máme připomenutí vztahu mezi gramem a kilogramem. Hekto to se nepoužívá, tady nic. A další, co pak to je? Metrický cent, značeno kv. Pozor, čili to je 10 x 10 krát takže 10 x 10 rovná se 100. Jeden metrický cent, vy znáte jeden metrák, rovná se 100 kilogramů tak 100 kg se rovná 1 metrický cent a ještě používáme jednotku tuná, takže 10 x 10, 100 x 10 tisíc, jedna tuná rovná se 1000 kg a 1000 kg rovná se jedna tuna. Tak, no prošli jsme všechny jednotky hmotnosti a pojďme se tedy podívat na první cvičení. Převeďte jednotky. Tak, ale já si na to vezmu tu tabulku. Jedeme. 320 dekagramů, kde pak to jsem? Tady. Mám převést na gramy. To je menší jednotka, takže jich bude víc, bude jich 10 víc. Takže 3200, když tam přidám jednu nulu, za 10 víc, násobím deseti. 700 kg. Kde pak to jsem? Tady. A mám převádět na metrické centy. Metrický cent je větší jednotka, čili jich bude méně a bude jich stokrát méně. Vidělím, stem rovná se 7 metrických centů. 60 kg, to jsem tady. A převádím na dekagramy je menší jednotka, 100 krát, takže jich bude 100 více, přidám dvě nuly, 6000. Tak a vy víte už co teďka, ano, přerušíte si video a tu část B zkusíte sami. Tak, poctivě, bezva, tak dáme řešení. Abychom se na to podívali a zkontrolovali si, tak já to mám správně a vy. 8200 dekagramů převádíte na kilogramy, 100x větší jednotka, vydělíme STEM 82, jo. Kilogramy na dekagramy, tak to je vlastně obráceně násobeno STEM 300 dekagramů. Gramy převádíme na dekagramy, tak to je jenom 10x, takže 70 dekagramů. Máte správně? Bezva, ale ono tady dole je ještě jedna část cvičení a já vám tu tabulku nechám. Takže ještě jednou si uh, projděte tu, uh, tu část C a zkuste ji samostatně vyřešit. Tak máme, tak i tady dáme tady dáme řešení 9 kg. Tady převádíme na dekagramy, násobíme stem, protože to je menší jednotka, takže jich je více. 900 dekagramů, 3000 gramů převádíme na kilogramy, to je tisíckrát menší, tohle je tisíckrát větší, takže vydělím tisícem, tři nuly jdou pryč, rovná se 3 kg. No a 10 metrických centů převedeno na kilogramy, metráky jsou desetkrát větší, takže těch kilogramů bude desetkrát více, dvě nuly k tomu, houby desetkrát, stokrát, na konci se ještě přeřeknu. Takže znova 10 metrických centů rovná se na kilogramy stokrát více, takže tam přidám dvě nuly, rovná se tisíc kilogramů. Tak, prosím vás, abyste se také nějak v těch nulách nezapletli, jako jsem se zapletl teďka já na konci.